Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. První srpnový víkend patřil tradičním železnoruckým slavnostem. Návštěvníkům nabídli zábavu v podobě kultury i sportu. Akce se konala v centru Železné Rudy. Program byl rozvržen do dvou dnů, a to na pátek a sobotu. Mám velkou radost toho, že i v letošním roce se nám podařilo slavnosti uspořádat v takto poměrně velkém duchu. Na zahájení jsme měli opravdu velkou účast návštěvníků, velmi mě to těší. Hlavně bych chtěl na tomto místě poděkovat kolegovi Filipovi Brožovi, protože to, že tady takhle dneska jsme, to je jeho zásluha, protože už po 5 let, jestli to říkám dobře, tak Filip ty slavnosti si vzal za své a takhle je organizuje. Takže Filipe, děkujeme. Zahájení se zúčastnil i starosta Bavorské Železné Rudy. Dobrý den, meine Damen und Herren. Ich grüße Sie recht herzlich. Ich darf mich auch recht herzlich beim Bürgermeister hier bedanken für die Einladung zum Stadtfest Železné Rudy. Es freut mich, dass ich heute zu euch kommen darf. Říkal pan starosta Bavorské Rudy, že je rád, že je tady bezvadný moderátor, a to ostatní byly takové ty věci, co se standardně říkají. To znamená, že nám přeje hodně zábavy, že je jasný, že tady bude spousta dobrého jídla a pití, a pojďme si společně užít celé 2 dny. Tak jak bych to jako shrnul. Užijte si slavnosti. Díky. Děkujeme. Během celého víkendu návštěvníci našich tradičních železnoruckých slavností mohli přijít opravdu na hodně zážitků. Protože já pocházím z jižní Moravy, tak mám na sobě kyjovský kroj, který je můj, a zdobí mě takovéhle kyjovské panenky. Na své si zde přišli určitě jak lidé, kteří jsou spíše kulturně založeni, protože jsme měli tady celou řadu známých kapel, včetně našeho železnoruckého smíšeného sboru. Hlavními účinkujícími byly kapely Kabát Revival, Vojtáno, Paprikáče. Během železnoruckých slavností bylo možno navštívit pouťové atrakce, bylo tady mnoho umělců, kteří předvedli svoje umělecká vystoupení, proběhlo třeba slam poetry, byla tady tvořivá dílna, lezecká stěna pro děti i dospělé, jak si kdo troufnul, proběhnul fotbalový zápas mezi železnoruckým fotbalovým klubem a Sigi týmem, což jsou českoslovenští fotbaloví internacionálové jako Horst Siegel, Antonín Panenka, Tomáš Řepka a mnoho dalších. Úplně poprvé se také část programu odehrávala na našem náměstí, které je přihlášeno do ankety Stav baroku Plzeňského kraje, a já bych si dovolil poprosit všechny diváky televize Film Pro, aby pro naši stavbu, naše krásné nové Klostermanovo náměstí případně hlasovali. Předem všem děkuji. Sobotní program odstartovali železnoruční hasiči, jak profesionální, tak dobrovolní, kteří předvedli ukázku zásahu, a to vyprošťování osoby při dopravní nehodě. My už jsme na to cvičení, že opravdu v tuhle dobu děláme ten průzkum hodně důkladně, koukáme jak pod vozidlo, do vozidla, kufr, nákladový prostor, tak prohlížíme i to okolí. Byl zde také nehodový simulátor, kde si všichni mohli vyzkoušet náraz při dopravní nehodě. Dalším prvenstvím letos bylo to, že přijeli hasiči z Bavorské Železné Rudy, kteří zde představili svou zásahovou techniku společně s našimi železnoruckými hasiči. Bylo možno prohlédnout si i několik vozidel od Auto Schmutzler, který sem přivezl 4 automobily na ukázku, včetně jednoho elektromobilu. Vrcholem slavností byl sobotní večer. Po setmění nejprve vystoupila Pyrotera. Své populární skladby zahrála kapela Buty. Jednou ráno přišel vítr, zamostil střechu.
Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. Tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější. Pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci. Ať víte, co se děje.